Ahoj, dnes si ukážeme Belkyrův článek. Já mám... A vyzkoušíme se. Já mám tento typ Belkyrova článku. Fruku. No tak, zaostři. Tak a jdeme zapojovat. Velký chladič moc nemám, proto použiju menší chladič, ale s větrákem. Ten dole je jenom pro, aby tady vproudil to vzduch dole větráku. Ukážu. Tady aby proudil vzduch, tady se bude ohřívat. Zapomeňme to tímhle napsaným. Dolů. Takto. Já už to mám předem pastu. Tak. A na vrchu bude námraza. Tam dáme tento zelený chladič jako důkaz, že to funguje. A teď jdeme zapojovat. Belkyrův článek budu pro vás přijít na 12,8 V. Odběrem proudu uvidíte tam. Tady. Chvilku počkejte. Zapojíme dráty. A zapínáme. Proud vidíte tady. Tady je napětí. A tady je číslo. Tady je výroba. Jak je to zdroj. Tak chvilku počkáme. Zatím všechno funguje, jak má. Vysvětlíme se, jak to funguje. Belkyrův článek funguje na Belkyrova jevu. Znamená, když proud prochází po vodíči, tak na jedné straně, jak je ten typ toho článku, se oteplí. My to pak chladíme s chladičem, aby se tam přehřelo. Další a na druhé straně, kde není nadpis, se ochladí na nižší teplotu. S tím žádnou námrazu nevidíme. Námrazu si ukážeme v dalším videu. Tak čau!